Dobrý den, ahoj. Čau. Furt toho. Týden jsme se neviděli. Nazdar, děkuji ti snad za přivítání. Ahoj, ahoj. Vím se, že musí vás přivítat pan starosta. No jo, no tak nás přivítáš ty. Přesně na tohleto jsem se těšil. Dobrý den. Tak, vás jsem neviděl, vás musím obejmout, paní Lenfeldová. No, tak jsem taky u vás taky léta nebyl. No a naposledy. Krásný, dobrý den. Jak tak koukám, tak doufám, že se na nikoho nezapomněl se s ním uvítat venku. Po dvou letech to je, co tady jsme. Jo, takže po dvou letech bylo to hrozně letí, takže jsem rád, že jsme se takhle mohli sejít. Zvolili jsme tenhle ten jarní termín kvůli tomu, protože nevíme, co zase bude na podzim, jestli zase něco někde přilítne, nějaký covid nebo něco podobného, takže budeme se snažit dělat tohleto setkání vždycky z jara. Všechno kvete, pučí. Nevím, pro ty alergiky to je horší, ale my to dáme všichni. Jsem rád, že jsme se tady takhle sešli. Ať si tady společně užijeme, nejenom tady, ale pak i na té kovárně, jako ty předešlé roky. Dva roky jsme se neviděli, něco se na Novém Hrádku změnilo, něco je k lepšímu, něco zůstalo stejný, něco je k horšímu, ale to je prostě život. Takže přátelé, mě znáte, já jsem Jirka Kárník, ne z Ohnišova, ale už bydlím 10 let v Dobrém. A tady naše dvorní zpěvačka Iva Trojanová z Náchoda, přechodně v Rychnově. A pak máme třetího kolegu a ten po včerejší akci musí spát. Protože zas máme prostě v podvečer další vystoupení. Takže ať žije Hrádek, aby vám zahrajeme nějaký písničky, snad je budete znát, budeme zpívat česky, hezky česky. Já nemám ráda muže, kteří se vnucujou, za prachy oni duše, šestky si kupujou. Tak já vás varju, tak abyste to věděla, tak
jsem na kříži jim vzít. I ve stěnu svátá je pláč, proč já nač nestovím, že bylo to z lásky, jsme zoufalé lásky, ne k ním. Až na vrcholky hor, kde slyšíš vítr hrát, do kraje skalních měst i místa hvězd a zatoulaný sám. Až na vrcholky hor, jsme vyšli ty a já, jen já a všechno tak dávno, tak dávno. Nadechněte se a zpívejte s tímou. Škoda lásky, kterou jsem tobě dala. Škoda slzí, které jsem vyplakala. Moje mládí uprchlo tak, jak to se ze všeho. Jak se má ta půlka hrát. Nevím, jestli mě tam nahoře ten mistr odpustí, ale teď vám zaspíváme tady s Ivou písničku Lady Carnival. Páni a paní, vím, jak se ruší žal, já ti tu duší, je Lady Carnival. Já kusy padám, já i to vám hál. Teď srdci povám, jen klidy karneval. Nástí vchází do mě, řík nepoznám. Tančí bílý kamažík je můj pán. Život já bych za něj dal, o má lidi karneval. Mám tě rád, mám tě rád.
dní, dříve já jenom spal. A teď vy. Jen klejny kámeva. No vydržel se, pane Lenko. Kvůli vám. Super. Tak ty malý hračky svý, ty naše lásky tří lety a zabáváme. Pá, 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 řekli jsme dál před školkou, bylo nám právě šest a začalo další dívčí show. Veš pole Daniela, Michaela s Romanetou. Co všechno ví, tyhle ty holky byly naše víry školní. A teď jej. Tak ty mají žádostí, ty naše lásky krutostí. Čau, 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 řekli jsme čau před školou. Dali jsme spoustu dalších dívek a jmen. Malo lásky, čerto lásky, žáry sem. Evelyn Kulviska, zdáky zblízká jim náručí. Přesto jsou stále hluky z naší školky nejhezčí. A Nový Hrádek. Tak přátelé, my vám přejeme dobrou chuť k obědu. Pevné zdraví a Iva Trojerová, Jirka Kárník se s váma loučí. Chcete mikrofon, pane starosto, o to. Takže za nás, za všechny, děkujeme za ty písničky, které stejně jako my všichni vůbec nestárnou. A ukazuje se to, my jsme přemýšleli, koho pozvat, jo, jestli někoho už ani pozvat nemůžeme, jestli Gota, Matušku, to prostě tyhle ty všichni. No ale díky vám jsme tady měli všechny pokupě, takže za to díky a zase se tam těšit, někdy něco vymyslím. Ano, třeba na Sokolský ples, prosím vás, už 2 roky měl být, tak aspoň přijďte se posadit a poslechnout si tyhle ty písničky. Děkujeme, pane starosto. Děkujeme. Olinku, co jsem tu chtěla se krátit? Já už jsem ti vyrozdala, jak vy, tak já.
Roušková. Ne, prosím tě, mě vinek. Vás tam potřebuju umít, je důležitý. Já jsem to nevadí, ale... Děvčata, usmívejte se. Je to velice důležitý. Thank you.